jak se slíbil, tak mám tady rozhovor s panem europoslancem Tomášem Zdechovským, kterému děkuji moc za pozvání v rámci programu Poznání svého poslance. Nacházíme se v Bruselu, v budově Evropského parlamentu, kde má pan Zdechovský vlastně svou kancelář. Já jsem si připravil několik otázek na něj, některé jsou od mě, některé jsou od vás, kteří jste mi psali, kteří se chtěli zodpovědět nějaké dotazy, co zajímá vlastně občany ohledně Evropské unie. Tomáši, nedá mi to, ty jsi byl teďka nedávno u nás v Orlové, jsme si vyměnili ty pozvánky, jak se ti u nás líbilo? Tak já ten kraj mám rád, protože on je specifický. My jsme tam jezdili i už jako malé děti. Musím říct, že se neskutečně proměnil. Že když jsme jezdili tam v dětských letech, tak jsme říkali, že nad Ostravou je deka. To byl takový velikánský mrak a fakt tam byl všude prach a bylo tam dusno. Dneska Ostrava je nádherná, to okolí i Orlova a další města. Havířov. Český Těšín obrovsky se změnily a jsou z nich nádherný města a já si myslím, že jednou budeme jako turisti jezdit právě do vašeho regionu, až se zaplaví všechny ty laguny a bude tam krásná čistá voda a bude to turisticky velmi atraktivní místo k žití a já věřím, že ta doba přichází a přijde velmi brzo. Jako se hovoří často teďka o vlastně transformačním programu vlastně POHO 2030, takže jestli myslíš zrovna tenhle ten program, který by mohl pomoci vlastně regionu se znovu dostat na nějakou úroveň? Ale já si myslím, že všeobecně, jak ten region vlastně přichází o hornictví, které tam 200 let devastovalo krajinu a bylo tam hlavním zdrojem obživy a hutní průmysl a přeměňuje se vlastně další, bych řekl, lehký průmysl nebo robotický průmysl dneska tam řídí, nebo tam míří hodně investic právě velkých firm, tak si myslím, že celá ta oblast v budoucnosti bude velmi bohatá a bude i turisticky atraktivní. Tam vidíme, jak se vrací prostě ta příroda a Orlová je krásným příkladem, jakým způsobem prostě to město se dá pomalu přetvářet. Ono to bude trvat nějaký čas. Ale myslím si, že třeba naše děti se dožijí toho, že Orlová bude nádherným místem k žití a že tam ještě jednou budou velmi drahé pozemky. To bychom určitě byli rádi, protože dneska samozřejmě ti lidé jako mám zpětnou vazbu, to vnímání spíš, že teda strašně pomalu. Jo. Ti lidé jsou vlastně frustrovaní právě tím, že mají mnohdy pocit, a já si troufám říct, že oprávněný, že vlastně, když to vezmu takhle, jako Praha využila víceméně toho regionu, když měla na ten region co dát, jako toho hornictví, ale už jaksi víceméně politici zapomněli na to, na ty zadní kolečka, jak to tomu regionu vrátit. Takže mnohdy ty občany mají pocit, že z toho regionu se vysálo to, co tam bylo. I dodnes to vidíme, že se třeba, když se hovoří o tom, co se zavře, tak spíš se ukáže ten prst třeba na tu Orlovou. Jo, teď v poslední řadě jsme přišli třeba o nemocnici a další věci, takže ty občané tam nemají jako důvod, hlavně ty mladí zůstávat, ale naopak se stěhují třeba do těch větších měst, třeba Ostrava, jo, kde to vyžití mají. A to bylo zajímavé, Petře, že já jsem tam potkal několik svých známých, několik svých kamarádů, se kterými se znám mnoho let, který se právě z Prahy do Orlové začínají vracet. A jedním z nich je náš společný kamarád, vlastně vojenský, bych řekl, legionář a legenda, který tam prožil mládí a odešel odtud a žije dneska v Praze a prostě vrátil se, je to vlastně Stano Gazdík a vrátil se zpátky a bylo zajímavé ho vidět, jakým způsobem se prohlíží všechno a jakým způsobem to vnímá další prostě, který s námi potkali. Já si myslím, že opravdu ten region má perspektivu a já si myslím, že Anglo období, kdy se v tomto stěhovali všichni někam pryč za prací, ale myslím si, že vlastně teďka přichází období, kdy řada lidí se bude vlastně vracet zpátky, bude chtít žít v regionu, protože ten region jde obrovským způsobem nahoru a je to vidět ve všech oblastech, ať už na silnicích, tak už je to
vidět i na velikánském množství a výstavbě nových baráků. A bych řekl takový ty kultivace, ty diskuze. Já tam jezdím opravdu za těch 9 let, co jsem europoslanec, tak od začátku do konce, každý měsíc tam jsem minimálně jedenkrát a je vidět, jak celý ten region začíná obrovským způsobem profitovat i z turistického ruchu, ať už to jsou hory, nebo teďka vidíme hodně moderní cyklostezky, které se vlastně staví mezi městy a řada lidí tam prostě jezdí opravdu strávit dovolenou. Tak ono nejenom Stan Gazdík, ale je třeba kamarádka, teďka vracela z Prahy a říkala, že byla velmi překvapená, jako, že Orlová je opravdu krásné město. Myslíš bývalou redaktorku z TV Prima, teďka mi vypadlo jméno. Lenka Pastorčáková, ano. Takže Lenka má letní redaktorka televize Prima a vidíš, že prostě... No vlastně česká televize byla, jo, takže má toho za svou kariéru opravdu hodně a já si nesmírně vážím, že takový lidé, jako je třeba ona nebo jako Stan Gazdík, se vrací zpátky do té Orlové a budu rád, když budou moci třeba i ostatní, kteří z nějakého důvodu vycestovali třeba do zahraničí, jakoby se vzdělávat nebo se vrátit do toho regionu a ten region má štěstí na spoustu osobností, které ho reprezentují. Ať už je to Zavířova Richard Krajčov, nebo vlastně Eva Farná, která pochází u českopolských hranic od Střince, nebo je to skupina Miraj. Takže to jsou takový, bych řekl, dlouhodobí reprezentanti Buty a další kapely a výborní zpěváci. Takže já si myslím, že i ten region má specifický humor, specifickou, bych řekl, takový, bych řekl, to vnímání té reality a já si myslím, že to je něco, co je velmi přitažlivého a může i v budoucnu v rámci České republiky být považováno za nějakou kulturní krajinu, která bude přitahovat zájem lidí z celé České republiky. Tak doufáme, že se to splní co nejdříve. Když se obrátím list, vezmu to z té druhé stránky. Určitě znáš anketu, nebo spíš průzkum, který se jmenuje Obce v datech. Jo, znám. Ten u nás je velmi populární důvozovka, hodně rezonuje. Jak se na to díváš ty jako z pohledu europoslance? Jak vnímáš vlastně celkový tenhle ten projekt? Myslíš si, že je konstruktivní, že je třeba správně nastavený? Ono je to vždycky o interpretaci těch dat. To, ten projekt samozřejmě vznikl na porovnání obcí v rámci České republiky, ale nikdy ty specifika obcí a měst nejdou úplně do detailů prostě srovnat a je potřeba se na to vnímat v kontextu i toho, kdy to vzniká. Já vím asi, na co narážíš, ale prostě já sám bych úplně takovou depku z těch dat tam neměl, protože řada věcí se změní a víme to v České republice, že se to změní velmi rychle. A třeba pocházím z Vysočiny a na té Vysočině my jsme darovali tu nejlepší jako krajinu, jsme darovali Praze, protože tam je vodní nádrž Vyhov a vím, jak lidi na to nadávali a vlastně těch 9 let, co se snažím prostě tam spolupracovat s místníma obcema a s místníma obyvatelama, tak se tam podařilo spoustu peněz a život hlavně vrátit a to též na Broumovsku a do dalších oblastí, takže proč by se tohle povedlo v Orlově? Tak ono, jak říkáš, že to po té interpretaci dat a málo lidí si prostě přečte, o čem ta data vlastně jsou, o čem vypovídají, protože tam je to tou formou, pokud chceš vědět víc, tak si zaplať, kup si více méně ta data a pak s nimi můžeš pracovat, že? A Orlová víceméně si ta data nechala koupit a tam jsou třeba takové pikantnosti, jako že se tam města posuzují podle toho, jak má starosta daleko od nemocnice. Jako podle toho, jo. Že to není o kvalitě té péče, o její dostupnosti, ale o tom prostě, jak starosta má opravdu jako dveře od nemocnice, jo. Nebo počet bankomatů na osobu, počet lékáren. To jsou jako mnohdy až jako nesmyslná jako data, která zbytečně jako draží hra bosou nohou, jak bych řekl. Jo, musíme říct, že Orlová utrpěla opravdu, že i Ostravsko utrpělo tím, že vlastně 200 let patřilo za nejprůmyslovější oblast České republiky.
a bez Ostravska Česká republika není nikdy průmyslová země. A ta Orlová opravdu byla tím zasaženým regionem. Ale já pevně věřím, že se najde teďka lídr nebo lídři, politici, kteří budou se snažit ten region posunout, protože si myslím, že i z historického hlediska, i z toho kulturního, i bych řekl z toho turistického, právě tím, jak bylo průmyslové, což na mnoha místech planety nikde takhle koncentrovaný průmysl nebyl, tak může co dát. Já jenom můžu říct, že vždycky, když přivezu nějakou výpravu z Evropské unie, vezmu je do Vítkovic a prostě pod ty věže a ukazuji, že tam je největší kulturní festival v České republice, tak jim vždycky spadne brada. Ty lidi si to nedokážou představit a pak, když to vidějí, tak říkají wow, to bychom chtěli u nás mít taky, ale tady to prostě zbořili, v Belgii to sešrotovali, to železo a nikde takovýhle, bych řekl, areály nádherný moc nejsou, nebo jsou jenom zachovány pouze nějaký dvě, tři budovy, ale takhle, jak byl zachovaný třeba ten areál, tak to je něco, co z mýho pohledu mi přijde velmi famózní. Pojďme teďka k Evropské unii jako taková. Za chviličku potřebujeme evropské volby. Jak bys zahodnotil vlastně svou dosavadní práci? Co se ti za tu dobu, co jsi europoslancem, povedlo a co se naopak nepovedlo? Co bys třeba vrátil zpátky nebo udělal jinak? Za těch 9 let se povedlo spoustu věcí. Já opravdu, kdybych tady seděl, tak hodinu můžu vypovídat o tom, co se udělalo. Ale práce europoslance je především práce legislativce, takže vy děláte na zákonech. Normálně europoslanec za 5 let dělá, má na starosti jednu zprávu, jeden report, jednu legislativu. Když má někdo dvě, tak se plácá po zádech, ale jenom abyste měli srovnání, tak já za každou tu legislativní období dělám mezi 30 a 60 zprávama. To znamená, že opravdu to není dvakrát víc nebo třikrát víc, ale je to mnohokrát víc. A není to jenom o té kvantitě, ale je to i o té kvalitě, protože v řadě těch zpráv se vlastně snažíme ty věci měnit. To znamená, snažíme se, aby lépe fungovaly agentury. Máme tady špičkou kosmickou agenturu, která dohání vlastně americkou kosmickou agenturu a předehnala dávno ruskou kosmickou agenturu. Bojuje s čínskou a s indickou kosmickou agenturu. Máme tady spoustu věcí ohledně bezpečnosti, tak jak je vnímaná migrace. Když jsem sem přišel na začátku, tak tady jsem se připadal jak největší, bych řekl, fašista, když jsem říkal, že nelegální migrace musí mít jasná pravidla. Každý si může najít můj článek nebo článek z roku 2014, kde mi kritizují vlastně Patočka a všechny levičáci za to, že říkám, že lidé, kteří tady zapalují auto a dělají bordel na ulicích, nemají v Evropě co dělat. A prostě já tohle to říkám 9 let. Tak se to začíná tady opakovat v rámci celé Evropské unie, že musíme něco s tou nelegální migrací udělat. Kdyby kolegové poslouchali a souhlasili s těma našima návrhama, tak už jsme dávno někde jinde. A třeba to, co se podařilo, tak omezení dotací oligarchům, omezení vyšetřování, spoustu prostě kauz, kradení dotací na Slovensku a tak dále. Myslím, že těch věcí za mnou je prostě velikánská spousta. To, co se nepodařilo díky covidu, se nepodařilo prosadit spoustu legislativy, nedotlačilo se zrušení největší blbosti, jako je střídání zimního a letního času a další věc, která se nepodařila, tak zavedení celoevropského carpasu, to znamená, aby se nemohly stáčet kilometry u prodávaných aut, ale to jsou ještě věci, které se můžou brzo dohnat. Ty jsi mi tak trošičku jakoby napověděl, co se týče dalšího témata, bavil se o migraci. To také víceméně rezonuje společnosti poslední dobou, když se podíváme třeba na obrázky, která zveřejňují média v sousedních zemích, kde tam jsou různé nepokoje, takže to je věc, která lidé zajímá, bojí se, doufám si říct oprávněně, aby se vlastně ty násilnosti, které se třeba dějí v sousedních zemích, nepřetáhly do České republiky. Nemyslíš si, že by Evropská unie jako taková
s ohledem na to, co se děje v těch okolních zemích, měla té migraci dát takovou zpátečku, než se vyřeší vlastně ty otázky, které si začal jako o nich hovořit, o těch pravidlech té nelegální migrace. Bezpečnost občana Evropské unie musí být na prvním místě. To znamená, že nemůžeme sem pustit někoho, kdo třeba ve své zemi páchal kriminální činnost a pak přichází do Evropy se takzvaně ukrýt. Já si myslím, že dneska všechny země, které chtějí spolupracovat s Evropskou unií a chtějí mít nějaký kontrakt nebo chtějí mít nějaký podíl na evropských projektech, tak by měli sbírat od lidí otisky prstů, stačí nám palce, a když je s náma budou sdílet, tak jsme schopni dohledat vlastně o komkoliv na světě informace, jak se jmenuje, odkud pochází, já jsem nebyl soudně trestán. Já si myslím, že tohle je předpoklad k tomu, že jsme mohli vyřešit migraci. Druhý předpoklad je ten, že každý, koho chytneme na hranici a překročí hranici nelegálně, pokud neprokáže, že je uprchlík, tak musíme zakázat na 10 let vstup do Evropské unie a vykázat ho, vrátit ho zpátky do jeho země. Prostě ty lidi si musí zvyknout, že vstup do Evropské unie nesmí být nelegální, protože když vstupuju do Evropské unie a začnu páchat hnedka protiprávní činnost, tak to je samozřejmě špatně. No a třetí věc je prostě boj s pašeráky. Prostě my dneska nesmíme nikoho, včetně neziskovek, nechat sem vozit lidi pod jakoukoliv zástěrkou takzvaný konání dobra. Prostě ta naše odpověď musí být jasná a tvrdá, musíme ukázat, že Evropa se prostě nebojí tvrdých a jasných kroků. Slyší na to ostatní europoslanci napříč? Tak po vyhrání vod v Nizozemsku Wildersem, tak já si myslím, že řada lidí začíná chápat, že ta realita je jiná. Jestli to nezmění, tak oni prohrajou volby. Já si myslím, že řada lidí v České republice je za tenhle ten postoj, který říkám fakt 9 let, tak mě bude volit. O tom jsem přesvědčený. Máš nějaký recept nebo jako co bys dělal se současnými jako cizinci v Evropské unii, kteří tady vidí třeba dlouhodobě a páchají třeba trestnou činnost, vys třeba nepokoje, které byly změněny. Je na to, nebo má na to Evropská unie nějakou páky po to, jak to ví člověka prostě jako chtít a deportovat zase zpátky do země? Já jsem, když jsem přišel do Spojených států, do New Yorku, tak je tam velikánský nápis na migračním centru If you don't love us, leave us. Pokud nás nemiluješ, opust nás. A já si myslím, že tenhle princip bychom měli uplatnit vůči všem, kteří tady podporují džihadisty a podporují teroristy, Hamasu a tak dále. Prostě nelíbí se ti evropské zásady, nelíbí se ti v Evropě, tak tě zpátky. Západní Gaza tě čeká, můžeš tam strávit zbytek svůj života, nebo jdi do zemí, kde vládne islámský stát. Já myslím, že všichni tyhle promotéři všech těch ideologií by se nám měli vrátit. Tečka. A pokud to nepochopí, tak samozřejmě i bavorský premiér řekl jasně, že jim zrušíme občanství a vyšleme zpátky do jejich země. Prostě naschle. Nemáte tady co dělat. Buď to ty lidi pochopí, že jsou součástí kulturního světa, nebo ať se vrátí do země původu. Děkuji. Kde vidíš Evropu za 5-10 let? Já vidím Evropu, že procitne z velikánské letargie, že teďka narazí obrovskou rychlostí, narazí do zdi s Green Dealem a ze vším, že Evropa bohužel přehnala některé věci na základě ideologie a bude muset změnit. A já si myslím, že za 10 let bude Evropa daleko čistější, bude tady krásnější životní prostředí, určitě bude víc technologická, myslím si, že bude i víc bezpečná, že oproti současnosti se hodně věcí změní. Co se týče bezpečnosti, tuto chvíli se asi moc jako neskloňuje. Ještě pořád máme válečný konflikt, ať už na Ukrajině, nebo vlastně teďka vlastně v pásmu Gazy. Nebojíš se třeba jako toho, že by máš jako více informací než třeba běžní občané, že by tohoto mohlo vyústit daleko rozsáhlejší válečný konflikt, třeba druhou, třetí světovou válku? Izrael má konflikt pod kontrolou. To znamená, Izrael plně kontroluje dneska
většinu těch strategických míst v pásmu Gaza. A nejspíše to ještě bude mít hodně dlouhou dobu. Takže toho já se nebojím. Co se týká konfliktu na Ukrajině s Ruskem, tak tam je potřeba Ukrajině co nejrychlejš pomoct, aby ten konflikt ukončila, protože ruští vojáci jsou dlouhodobě frustrovaní. Teďka byl veletrh vlastně v Emirátech, kde Rusko neprodalo jediné letadlo, což ukazuje, že většina států nechce ruskou techniku, která se ukazuje v tomhle konfliktu jako naprosto nefunkční a zastaralá. A já si myslím, že je potřeba opravdu už dotlačit to Rusko k tomu, aby se stáhlo z Ukrajiny a vypadlo jednou pro vždy, zaplatilo všechny, bych řekl, škody, které napáchalo, ať vypadnou na svoje území, nikdo jim ho nebere, ale ať už opravdu se necpou do civilizované Evropy, protože jejich kradení prostě kol a kradení majetku prostě na Ukrajině, teď je to trapný, to, co vojáci dneska dělají, jako krást televize nebo pračku. To fakt může udělat v 21. století úplný borok, úplný, bych řekl, člověk, který je absolutně myšlenkově zaostalý. Jak probíhá takový den europoslance, Tomáš? Ráno brzo vstanete kolem 5:45, jdete běhat, vrátíte se a už jedete agendu. Od 7:30 začíná jednání, jedete prostě od rána. Dneska vlastně končím ten den někdy kolem 11. hodiny. Mám večeři pracovní s ministrem zahraničních věcí Pákistánu, takže během dne musíte vyřídit spoustu věcí, napsat tady legislativu, projít všechny projevy, projít si vlastně poštu, odpovědět lidem. A je to poměrně dost intenzivní. To je jako takový, že fakt jako musíte hodně rozhodovat a musíte na těch věcech hodně makat. Zeptám se, jak probíhá jako spolupráce jako třeba českých europoslanců. Jako scházíte se třeba, diskutujete o tématech, které budete prosazovat, jako, nebo je to tak, jak třeba u nás na české politické scéně, že tady je každý na svým písečku a... Jednou měsíčně se sejdeme ve Štrasburku na obědě nebo na snídaní, když je nějaký téma, který nás zajímá, tak opravdu jdeme si popovídat. Ale jinak obecně to je tak, že spíš témata, kde máme blízko všichni, jsou to témata třeba automobilového průmyslu, nebo je to teďka Green Deal, tak tam se setkáváme a diskutujeme. Není to úplně vždycky jako 100% spolupráce, ale s řadou kolegů v Evropském parlamentu se dá rozumně domluvit a je možnost najít nějakou míru spolupráce a kompromisu. Je určitě super. Já jsem vlastně teďka součástí vlastně programu Poznej svého europoslance. Ten program probíhá každoročně? Ano, ten probíhá každoročně, jenom v covidu jsme ho zastavili a je to vlastně možnost lidem, komukoliv z České republiky, kdo projeví zájem, tak sem přiletět, strávit tady několik dní a vidět tu práci, kterou děláme. No, určitě jako doporučím, je to velmi zajímavá zkušenost, akorát ty 3 dny opravdu málo vlastně na to, abyste dokázali poznat vlastně Brusel jako takový, tu práci do zázemí, je to opravdu nesmírná zkušenost, já jsem za to moc vděčný. Tam se na to proto, protože vlastně za současné vlastně volební období vlastně v Evropském parlamentu jsem se snažil oslovit víc jakoby, českých europoslanců a ty jsi de facto jakoby, jediný, kdo dokázal reagovat nebo respektive odpověděl, bavíme se spolu v normálních otázkách. Takže mě to právě jako, překvapilo a říkám si, jak, proč mají lidé mít důvod jako, volit do Evropského parlamentu. To je statisticky víceméně nejslabší jakoby, volební účast. Ještě určitě jsou volby do Senátu. A já si myslím, že hlavní důvod je ten, že když se sem vyšlete silného zástupce, tak vás bude silný zástupce zastupovat. No, můžete se s řadou europoslanců neschodnout na hodně věcí, ale jsou tady prostě některý europoslanci, kteří tady nedělají vůbec nic, nepodávají pozměňovací návrh, nechodí na jednání a tak dále. Tyhle ty lidi berou stejný plat jako my, kteří tady pracujeme. Takže já si myslím, že lidi by měli opravdu začít přemýšlet, zajímat se o tu práci, kouknout se, kdo na čem pracoval. A i když třeba s ním ve všem nesouhlasí, já si myslím, že
by měl přemýšlet o tom, že by tady měl mít lidi, kteří tady něco posunou a dokážou a nebudou tady 5 let zašitý v Bruselu. Jasně, určitě jako lidi, kteří tady jenom sedí, tak tady určitě nemají co dělat, ale to je jako v České republice to všude možné, takže jenom se ptám, jako jak, proč ty by se jako lidem vzkázal, jako proč mají vlastně vůli do Evropského parlamentu. Je to nemyslím konkrétně, jako není to žádná politická agitace, bavíme se obecně, že každý má nějaký svůj názor, každý upřednostňuje někoho jiného, ale aby to prostě nebrali na lehkou váhu, protože si myslím, že jsme součástí, takže bychom se měli zapojit a rozhodovat, tak jak říkáš, opravdu o tom člověku konkrétně, nejen proto, že je z nějaké skupiny, nějaké strany, která je mi sympatická, ale jestli ten člověk dokáže dobře reprezentovat nejenom vlastně ty moje zájmy, ale zájmy vlastně České republiky jako celku. To je pravda, to je pravda. Takže na tom se zhodneme. Co? Žitě. Já jsem vlastně vyčerpal víceméně svoje otázky, které jsem měl, jako jak sám taky od občanů, nejenom Orlové, ale samozřejmě ty se sledují vlastně mi profil, takže máš třeba ty něco, co bys doplnil na závěr? Já bych lidem chtěl vzkázat, ať nejsou nasraný permanentně a ať nekritizují všechno. Prostě já si myslím, že Česká republika v současné době i Evropa se nachází v jednom z nejlepších období historie. Máme opravdu se velmi dobře a když já jezdím po celém světě, tak můžu říct si, že nikde, bych řekl, není celkově ta situace tak dobrá, jako u nás. A jsou pořád věci, které můžeme zlepšovat, ale obecně bych řekl, že se máme v České republice, na Moravě, ve Slezsku velmi dobře. Takže to bych jim chtěl vzkázat, aby nepodlíhali chmurám, negativním náladám, aby se občas zasmáli se sobě samotným vtipům a aby ten život nikoliv přežili, ale aby si ho fakt jako užili. Já ti děkuju nejenom za tento rozhovor, ale za čas, za příležitost podatně přiletět do Bruselu. Seznámit se s nejenom s tvojí prací, ale vlastně s tím organizací, vlastně, kde se píše, dá se říct, historie v podstatě Evropy a budu se někde těšit zase příště. Já se budu těšit v Orlové na viděnou. Tak se mi hezky. Měj se hezky, ahoj.